Čau čau, jmenuji se Glavas, vítám u dalšího videa, tentokrát hrajem hladovějícího umělce, což si myslím, že bude stát za to. A já jsem tuhle hru teda ještě nikdy nehrál, takže jsem fakt zvědavý, viděl jsem z toho nějaký videa a vypadalo to dobře. A co s tím některý lidi byli schopní nakreslit, to jsem jako koukal. Mám kliknout na ten stojan, abych mohl začít. Tak jo, začneme něčím, co zvládnem, takže nakreslíme takhle velký sluníčko, jo, to je sluníčko, jestli jste to nepoznali lidi. Podívejte se, jak já to propracuju, jo, sledujte. To je kvalitka. A čím víc ve středu, tím víc bude svítit. Ne lidi, musíme na konci udělat aspoň něco kvalitního ještě, jo, to s tím já se nespokojím. No, třeba takhle, no, hra skvěle. Tady bude třeba travička růst, jo. Víte co, ne lidi, změna plánu, to je terč, do kterého se střílí šípy, jo. Teďka kreslíme ten číp, nebe budeme muset udělat jen tak jako opatrně, aby jsme si nepřekreslili to, co už tady máme. Takže já to tady jen tak jako to opatrně udělám. Tak, skvěle, skvěle. A co ještě můžu, ještě nemáme sluníčko, teda jako víceméně máme, jo, ale já tady dám nějaký pravý. Tak, paprsky, yes, nádhera, no tak, a ještě, hele, lidi, dostal se skvělý nápad. Ještě uděláme sluníčko s obličejem. A tady bude mít boko. Nádhera, jak to můžu prodat, tady. Tady týpek s bagetama, co si prostě, je to v Paříži, takže jako v pohodě, ale on to prostě přešel. A vůbec nic si nekou. Jo, no, týpek říká, že to nemá žádnou energii a že to je nudný a dost, jo lidi, musíme se do toho pořádně obout. Tak, hotovo, teďka uděláme trávu. Tak, a začne kreslit slona. A teďka budeme muset teda začít nějakým tělem, který bude asi větší. Tady to chce někdo koupit, dobře, kup to, za 31 dolarů, proč ne? Lidi, musíte si na správnou nabídku počkat, jo, ta prostě nepřijde sama. 35 dolarů, to je prostě to, pro co jsem tady žil. Jo, dík, kámo. To je ten týpek, co nám pořád to tady hlásil do špatných barev, bych řekl. Lidi, řekl bych, že to ani trochu nevypadá jako nohy slona, ale... Ale budíš prostě takhle mi malujem, jo, to je prostě teďka cool. Tak já udělám takový vnitřek těch uší, jako. Tak to vypadá, kdyby je měl po. Ale dobře, nevadí. Oči budou modrý, nádhera. To je hnědá, co je? Modrý jsem řekl. Tak. Jej. Skvělý. Každý oko jiný, to je taky skválně, jo, vidím. To je prostě ten úhel, já nevím, jakou pusu mají sloni. Asi rozhodně ne červenou, ale proč ne? To je tak strašný. S tím se nedá vůbec nic namalovat. Dáme si z našeho slona sem. A zkusíme namalovat něco, co si myslím, že bychom mohli zvládnout. Slon. A... Dobře, zkusíme namalovat něco víc tradičnějšího. Myslím si, že tohle je jakože kvalitní malba. Co by tady ještě jsme mohli přidívat tam? Myslím si, že tohle se prodá za miliony lidí, takže... OK, a já to tady dám také do druhého slotu, jelikož je to taková ta jako... Prostě... Tak, schválně uvidíme, kdo si to koupí, to je, hele lidi, vy si možná říkáte, že jsme právě namalovali jako prostě takový velký hnědý bobek, ale tohle je umění, dámy a páni. 24 jdi do háje s 24, kámo, kde žiješ, tohle je umění prostě, uvidíme, za kolik se takováhle věc prodá. Tak. Jestli někdo víte, na co narážím, tak určitě můžete dát vědět do komentářů. Tak jo, co ještě? Ještě sem dáme trošku modrý. A tady také trošku žlutý. A nějakou oranžovou bych sem ještě přidal, tak. A asi dobrý. To je prostě barevný míče, tak, OK. A teďka, my můžeme chodit, no nádhera. Nechcete někdo koupit třeba tady ten pure swag? 35, No, asi to tu cenu těch 35 má, no.
Tak dobře, teďka. Jo, víte co má? Oh, no tak, tohle stojí. Je, jo, ještě že mě to napadlo. Namalujem věc, kterou jsme ještě do teďka nedělali. Dáme si tady takhle, jakože nějakou. No jo, no nebo travuj. Tak, tohle to vystihuje spíš tu barvu toho Londýna, tady to, protože podívejte se, jak je to. Teda, lidi, Paříže, Paříže, neberte, no vážně, to co jsem teďka řekl. Tak, jak je to takový celý tmavý a šedý, jo, takže ona tady je vlastně pořád noc, když na to tak koukám. A teďka, o ne, ta šedá tam nemůže být, tu šedou budeme muset překreslit, protože by nám to tady se blokovalo s tou. No tak, tak jo, skvělý, takhle to můžeme nechat, tohle je naše nebe a teďka se pustíme do Eiffelovky. Myslím si, že v tom vidím přesně tu podobu. Už teď. Dobře, tak to je, to prostě neměla být. No tak lidi, mě to v tom vůbec nejde. Doufám, že se ti to bude líbit. Ani se u toho nezastavil týpek. Co chcem kreslit? Už mi docházejí malinko nápady, takže. Oh, nenakreslili jsme ještě člověka. Ještě tady nám chybí kousek, tak já tak zakraju, tak skvěle. 27 dáváš, proč ne, Eiffelovku klidně za 27 prodáme. O, skvěle, vydělali jsme si, můžeme si koupit hambáče, nebo ne, vlastně můžeme si koupit bagety, jsme tady v Paříži, že jo, takže tady žádný hambáče nejsou. Tak jo, pustíme se do toho, takže uděláme mu oranžový tričko, týpkovi, tak. Tady bude mít místo na hlavu ještě. No tak, to je tak špatný, to je tak strašně špatný. Počkejte. To jsme si hodně pomohli zase. No dobrý, takhle, skvěle, teďka tady dáme modrou. To budou oči jeho. Zdar chámo, jsem největší frajer. Každý oko mám jiný, prostě takhle jsem se narodil a takhle jsem to, takhle mě nakreslil Tomáš, jo. Takže minikl mě takhle nakreslil. Můj mas v uších. Golden chain mu ještě nakreslíme. Tak, nádhera. A ještě to, oh, počkejte. G. Kdo si tohle to koupí, tak nemá totálně vkus, jo, ale dobře. Nebudem tady urážet naši zákazníky. Já tady ještě dokreslím tady také na fejku tu trávu, jo, kterou jsme tam zapomněli dokreslit. Chce mi dát 120, ty seš blázen! 125! Co když to má větší cenu lidi? My nevíme, jakou to má hodnotu. Třeba prostě si to prodá za 200. Co, no? Oh, ty dáváš ještě míň. Ne. Ne. Už jsme měli nabídku 125 a hele, koukejte týpek tam vzadu, jak se to. Takový rychlý pohyby, tak jo, tady nahoře to dáme také tmavší. A mě nepřetáhnout ani čárku lidi, to je nejdůležitější tady. Jejda, sakra! 117, ne. Měli jsme nabídku 125 a řekl bych, že jsme ji měli přijmout. No, tak to je takový jakože odlesk, já nevím čeho, prostě, aby to mělo víc barev, protože to za to dostaneme víc peněz. O, lidi, můžeme udělat tady také zahrádku, jo, to je tady takhle. No, přichází zákazníci, kupte si to. Řekl bych, že to jsme asi malinko přepálili, že jsme si měli vzít těch 125, co jsme dostali na začátku. Tu nabízel bagetář. Bagetář má vždycky nejvíc peněz. Koupíte si to někdo? Vypadá to, že ne. Tak já přidám čerstvou novinku na trh. Pojmenujeme to. Domeček. A bagetář. No tak kup si to, 125 nabízel. Já vím, že jsem tě odmítl, já jsem to nemyslel tak špatně. Yes, 125. A kup si ještě ten barák. Bagetář nabízí na. O ne. Kde co, uděláme takový studený barvy, takhle čáry. Schválně, za kolik se taková. 113. Bagetář by dal sice víc lidí, ale dobře, prodáme to, aby jsme byli v plusu. Zkusíme udělat takovou moderní malbu. To si myslím, že bude dobrý. Tak, skvěle. Ještě tady nemáme. O, tu tam máme, tu barvu. A tuhle tam nemáme. Tak, skvěle. A tady někde ještě dáme také zelenou. A takhle zelenou. A takhle zelenou. Oh, teď jsem dostal úplně vymyslel moderní umění, podívejte se na to. Oh, a tady bude teplá.
O můj bože, lidi, podívejte se na to. Já chápu, že se vám to třeba někomu nebude líbit, ale tohle bych si snad doma i vystavil, jo. Já nevím, mně se takovýhle věci docela líběj. Nejlepší malba na světě. Tak, dobrý. Kup si to, už jen kvůli názvu, dali jsme tam standardní clickbait, jo, lidi. Tak si myslím, že ten by mohl zafungovat. A já nevím, uděláme něco. Oh, já vím, co uděláme. Uděláme takový křížek přes celou malbu. A skvěle, někdo si to koupí. Čau, vítám tě tady u nás v obchodě. O, dobře, když už i bagetář nabízí 42, tak prostě to není asi dobrý. Já nevím, mně se to líbí, jo. Musím říct, že mně se to líbí, ale... Ale dobře, bagetář ještě se tady takhle vrátí. Co? K naší malbě. No tak prosím, kup si ještě tohle. Dobře, i bagetář dal to za 4, nevadí. Každopádně já vám dneska děkuju, že jste se koukali, pokud se vám video líbilo, určitě ohnoťte lajkem či odběrem, případně pokud byste chtěli víc tady z toho, tak asi dejte video do komentáře. A pro dnešní notifikace zdravím Filipa Háněla, děkuju moc, že máš zaplý notifikace a pokud byste chtěli notifikace taky, tak si je stačí zapnout, dát video do komentáře a to je všechno. Já se s vámi loučím, uvidíme se už videí zatím, čau čau! Hej, nezapomeňte taky dát odběr na můj druhý kanál Tom Rabas, kde natáčím šílený vlogy a spoustu dalšího.